Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry Farming Simulator, farmáře, farmářky, hráče a hráčky u další epizody z Farming Simulatoru tady na kanále Krobo. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím, takže ještě jednou díky za vaši podporu. No a my jsme opět na mé farmě hovězí Hejt Baileron a dneska se pustíme. Takhle, minule jsme si seli oves, měli jsme březen, dneska máme duben a pustíme se do čiroku. Tak, to, co bych chtěl udělat, tak je tady na pole 37 a na pole 39 zasíct čirok. Máme duben, seje se, takže to je poslední plotina, kterou bych chtěl dělat. Minule jsme dělali na 33 oves, na 42 oves a tady na 44 máme pšenici. Co se týče hnojení, tak, co se týče plevele, OK, tady je to takový, tady, jo, tady to mám vlastně postříkaný, tady to mám celý vyřešený, tady jsem na to zapomněl, takže tady jsem musel dávat postřik. A na těch ostatních polích, tady mám shrabaný, splečkovaný, tady taky mám splečkovaný, takže to mám vyřešený, ale hodilo by se nějaký hnojení, vidím, že by se hodilo nějaký hnojení, ukaž, tady se podívám, si úplně teďka, počkej, aha, dobře, jasně, tady na 33 se potřebujeme udělat pořádný hnojení, ještě jedno a na 42, na 42, tady to máme na 100%, přesně tak, takže my dneska, jak jsem říkal, budeme sít na 37 čirok, na 39 taky čirok, dáme si 33, tam si pohnojíme, tady mám nějaký trávy na sbírání a potom třeba uvidíme, že bychom udělali během toho nějakou zakázku, případně to, co by se namanulo. Tak, takže já jdu tady do tohoto case, kterýmu samozřejmě, case Magnum, kterýmu samozřejmě dáme úkol, vytvoříme mu úkol setí. Tak, pojďme na to. Tady jsem přišel na to, že vymažeme mu trasu, kterou měl a teďka jdeme vymýšlet trasu, vytvořit úkol polní práce, pozice cíle, takže zvolit tady takhle jasan místo umístění pole, tak to bychom měli, takže to je pole 37 i tady mám bod zapnout. Máme 15-metrovou šířku toho secího nástroje, jedna souvrať bude stačit, na souvrati podsouvnutí by mohlo být, no a myslím si, že bychom mohli nechat tady vygenerovat trasu. To, proč se to teď tak zasekl, no, zvláštní, to nevadí, takže vypočítat polní práce, a výborný, máme to dobře. Tak, teď si to uložíme, takže je to 37, 15 metrů. 37 pole, jasán, uložit trasu na 37 a dáme 37 setí 15 metrů, jeden stroj. Já si to musím všecko tak. Takže to máme. A teďka mu tady jenom nastavíme ten způsob a v autodrivu a sice, že má jet na pole 37. Tak, jasný. Courseplay osivo a osivo má brát na farmě osivo. Poslední, co zkontrolujeme, je, že má čirok. Má čirok, výborný. Takže kámo, ty můžeš jet. A tento by měl úplně na pohodu zvládnout celý ten úkol. Tak, máme tady dalšího. Nám ten Magnum samozřejmě jede automaticky doplnit osivo a potom už začne sít. Já musím ještě využít tady tohoto, protože neumím jim nastavit, aby brali obě dvě komodity a to jak osivo, tak hnojivo. No, tady toho teda moc nenechali, her nice. Nechceš si ještě přikoupit? Asi jo, čověče. Přikoupím, nebudu tady troškařit. Pojď, jeden ještě přikoupíme. Kde to skončilo? Tady. Tak, stůj. Doplníme to, doufám, že se to tam vejde všecko. No, asi ne. Jo, nekece, jak to? To mě překvapilo. A jdeme vymýšlet úkol pro tady tohoto pána.
Tak, ten tam má i nějakou trasu, tady má, takže tady pomocí toto vymažeme tu aktuální trasu a můžeme jít vymýšlet. Můžeme jít vymýšlet a tady toto je pole 42, ale to mi zvládnem. Tak, takže vytvořit úkol, dáme si polní práce courseplay, pozice pole. Takže takhle začni, umístění pole je tady, tady vidíme, jak on si jede pro ten, takhle si tam najede pro to osivo. Tak, zapnout generování tras, je to 6 metrů, jeden strom, stroj, pardon, jedna souvrať, rohy pruje, podsouvnutí, pardon, no a myslím si, že můžeš vypočítat polní práce. A on jede tak, ale jede dobře, ta souvrať tam není, ale... Počet souvratí, ta souvrat je tak malá. Nejdelší okraj, automatický a... A co když dáme dvě souvratě? Jo, tak teďka to bude lepčejší. Takže dáme dvě souvratě, jo. Tak to by mohlo být. A je to pole 39,6 metrů, takže pojďme si to uložit. 39 a uložit trasu... Na 39 setí 6 metrů jeden stroj. Tak, OK. To bychom měli, takže máme... Jo, 39 pole setí 6 metrů jeden stroj. To bychom měli pracovní šířku. No a teď mu opět nastavíme, že má dělat na tom poli. A teď nevím, myslím si, že... Já mám i 37 pole? Mám je trošku jako... Ne, to není. Já potřebuji, aby zajel na 42. Jo, ta je vedle toho. Vlastně, když se podívám, tak 42 je tady. Já mám jeden bod. On přijede tady k tomu bodu. Tak, 40... počkej, ještě mám špatný... Tady, takhle. Takže 42 je místo, kam má jet. Má brát osivo... Osivo, no, mělo by to být všecko v pořádku. Já jsem, nejsem si jistý, že jsem tam tomu zapl ten courseplay. Takže pole 42, osivo. Jediný, co tady ještě musím změnit, tak je samozřejmě čirok. Tak, a můžeš jet. A teď jsem zvědavej, co dělá ten druhej. No a zdá se, že to bude sít. Jo, už to tam tak nějak jako bastlí, no. Tady ten začátek je trošku jako nedomrlej. Ale jinak asi jede. No a pojďme sledovat tady tohoto. Kam ty jsi vyrazil? A ten teda vyrazil hodně z ostra, čověče. Takovouhle objížďkou. Tam asi totiž nebyla jiná cesta. Hele, dobře, v pohodě. Takže to bychom měli a my můžeme tak tohoto traktora poslat hnojit pole číslo 33. Což je to pole, který jsme v minulé epizodě oseli tím ovsem. Tak teďka ho normálně postříkáme, pohnojíme mrvou. Já jsem se chtěl podívat, jestli tam ten už náhodou... Jo, už je tady na cestě, takže pojďme ho sledovat, ale za mě, jak říkám, úplně bez problému nabere to osivo na 100% a pojede, vidíš, teďka mě to tam, už to tam vidím, to jsem si nevšiml nikdy, on tady, teď to tady svítí, že jede směr k bodu nakládky. Akorát mě tady trošku mrzí, že tady to odbočuje doprava. Mě to vezme přes tu farmu. Jo. Vezme to tady přes tu farmu. Tak teď se zhledavej, co uděláš, kamaráde. Doufám, že ti tam nestojí, ten můj John Deere nestojí úplně na pohodu. Toho tam ten John Deere vůbec nezajímal. No, pěkně to jede. Já už to mám posekanou louku, to budu muset potom někdy ještě pozbírat. Udělat z toho další siláže. Tak, toto je vpravo, to je to 42 pole, které jsme v minulé epizodě zaseli. Toto je kompletně hotový pole, který čeká už na sklizeň.
před nama je pole 44, který taky vlastně čeká kompletně na sklizeň, tam teda mě uteklo tenkrát ten plevel, takže já jsem to pole musel postříkat, což je trošičku, no, je trošičku hodně, jsem tam ztratil na, tom, na té výtěžnosti toho pole, že jo, mám pocit, že tam nějakých 85% teďka, to se nedá nic dělat. A co tady tento, tak, ten si tady pěkně zajede na mnou minulé epizodě postavený zásobník osiva, tak, bych to řekl. Něco kolem toho postavím, tady nějaký barák nebo co si, mám to tady připravený. Tak, ale pěkně tady najíždí, pojď, pojď ještě a teď, začni nabírat. Ty bláho, to bylo rychlý, já jsem možná sledoval jiný ten. No a teďka už jede normálně na tu 42, já předpokládám, že to vytočí tady doprava. Jsou zvědavej, no když ne, tak pak bych to musel za kamerou ty cesty připravit. A teď tady jsem zvědavej, co udělá, samozřejmě nejkratší by bylo tady doleva. No ale doleva cesta neexistuje, takže on si to tady ještě objede, celý tady ten kravín. A no, tam, mě chybí jako cesta v rámci courseplaye. Vezme to tady hnedka doleva, že jo? Jo, kolem. Jo, no, to je jenom o těch cestách, jak jsou navedený samozřejmě, takže tam ji vyloženě navedenou nemám. Bavíme se o tady těchto cestách, po kterých on jede. Takže to pak budu muset dodělat. No, tady bych no, je to takový střeštěný ty moje cesty, ale to jsou začátečnické cesty. Jo, tady mě vlastně chybí ta cesta takhle odbočka, aby tam najel. No a teď se rozsvítí tady ten zelený trouhelníček. Ano, a začíná teda ta jeho práce na tom poli toho setí. Tak, hele, takže to máme, dál už nás to nezajímá. A jo, tam, je chyba. Já už to vím, už jsem tam, měl, já jsem to tady, jo. Tak. Tak tady, jsem to udělal špatně. Tady si to musím, tady jednak je tady ten kus té klády. Takže to je jedna věc. Tak a pokračovat na nejbližším bodě. Tady to podsouvnutí totiž, on to nedává, no. Tady musím dávat vždycky jako průjezd dokola. To jsem udělal špatně, ale to nevadí. Ten další podsouvnutí už by snad mohlo být dobrý. A my teda, jak říkám, potřebujeme začít hnojit. Zatím se tady vykecáváme. Tak, máme to tady naplněný do, plná, tu mrvu. A ona mě teda už ubývá, ale hodilo by se mě nějaký další kravky. Tak, doplň do plných. A jdeme tomuto dát úkol, což bude hnojení tam na tom poli, předpokládám. Takže to je pole číslo 33 a na 33. Jasně, mám kultivaci setí, jeden stroj a nemám tam to hnojení. Tak musíme tady tomu traktoru, má tam nastavenou nějakou cestu 42 setí 6 metrů, takže s ním jsem sel. To zrušíme a pojďme nastavit nový úkol. Vytvořit úkol, práce na poli, dáme si courseplaye, polní práce, pozice. Hele, já bych chtěl, aby si jel pozice. Pracovní pozice odsuď, kamaráde. Tak. A pole. Umístění pole. Tady. Tak, zapnout. 24 pracovní šířka, jeden nástroj. Hele, jedna souvrať úplně stačí. Průjezd nebudeme ani couvat. To je tady v tomto, mně to přijde jako neprakticky. Vypočítat polní práce. Proč ta šipka je tam, ale a ano. Ve směru hodinových ročiček. A já chci proti směru. Vypočítat polní práce. Já doufám, že jsem to teďka zadal dobře. Já doufám, myslím si, že takhle jede tak, šups, a teď to takhle sjede. Takže to máme.
a musím si zapamatovat 24 metrů 33 pole. Pojďme si to uložit. 33 je to hnojení 24 metrů mrva 1 stroj. Já doufám, že si to píšu furt stejně. No a tady už nám svítí, že má tu trasu nastavenou a teď mu jenom změníme autodrive tady na ten klasický a sice máš pracovat na poli číslo 33, osivo budeš brát, ty nebudeš brát samozřejmě osivo, tady farma mrva, to máme, mrva máme. No a prostě bys měl začít pracovat, kámo. Mělo by to jít, co tento? Tento jede, ty svoje souvratě. A co ten další? Seč? Jo, ta sečka už jede a ten už tady začíná jezdit tam zpátky. Kolik toho má? Hele, osiva má plno. Tento jede s mrvou, to je taky v pohodě. A tady se jenom podívám, tento dělá taky. No, hele, a všecko to funguje. Úplně na pohodu. Mám ještě jeden traktor, s kterým bych pomalu mohl něco dělat. Mě zajímá teda, hele, jak jsme na tom tady s kravičkama, jen tak mimochodem teda, ale jsme na tom dobře. Hele, žrádla mají dost, mlíka, slámy tam mají taky dost, mlíka taky. Co se týče prodávání, tam si chvíli počkám, jo, rozhodl jsem se. 3000 je za chleba, ale počkáme do prosince, musím si to napsat, já to jinak zapomenu, ale chtěl bych tady ten listopad, prosinec prodávat chleba a co se míče másla, tak tam je to září. Září, hele, leden, no, září a sejra září, takže zkusíme vydržet do toho září. Jo, zkusíme vydržet do toho září. Nepotřebuju teďka momentálně na nic peníze, protože všechny stroje mám, co budu potřebovat, takže všecko prostě počkáme, vydržíme. Slámy mám, mraky, sena taky mraky, nafta, OK. Mlíko mám 22 000 litrů mlíka, to mám v tom kravíně. Co se týče tady tohoto, tak mouky ještě nemám spotřebované. Ona se prostě nedělá další, protože pekárny jsou plný a furt produkujou. Jo? Mně by se možná hodila další pekárna, když to tak vidím. Jo? Protože všechny ty pekárny jsou doplněné, naplněné máslo, dobrý, tady by se vešlo nějaký mlíko. Ale jinak mlíka mám asi taky dost, takže z těch dalších peněz uvidím, jak je proinvestuju. My se pojďme mrknout. Já si myslím, tento seje úplně na pohodu. No, toto jsem dobře koupil. Tady to za chvíli začneme válcovat. Já jsem tady nedal toto. A jo, ta byla chyba. Ne. Tak, takhle. Tak, teďka, já jsem to tady nedal. Špatně jsem to udělal. Zapomněl jsem mu zapnout, že má je ten crossplay. No ale teďka by měl normálně začít hnojit. Lukáš, já se jenom podívám, že to má smysl. Ano, má to smysl. Tak, takže... Tak pojď kamaráde, už to začne sypat tady, no, výborný. Já si to tady sklám. A už je tady 100. Takže toto bude taky připravený oves, úplně na pohodu. No, ty si to pěkně taky dodělej. No a já bych samozřejmě potřeboval jít balíkovat tam ty moje tu moji trávu, no. A to jako je momentálně jediná práce, kterou musím udělat ručo. Hele, ještě bych mohl udělat jinou věc, jo, já jsem si říkal, že ještě udělám jinou věc, ano. Tak, takhle to udělám, jo, ono to bude zajímavější. Tak, toto dáme. Já si ho připravím tohoto a... Ne, jinak to udělám, tak, počkat. Já jsem chtěl, už vím, co jsem chtěl. Sekačku, tak. Sekačce řeknem, ať jede k poli číslo 33. Tak. A než ona tam přijede, tak já si tady s traktorem
Najedu tady dole na to spodní, na tu spodní louku pod Kravinem. Za kamerou potom budu normálně balíkovat. Já si jenom mrknu, co tam máme. 150 balík, což je maximálka. Tak a pojď to tady vzít. A proč tam máme seno? Co to je za blbost? 150. Jaký seno? Siláš, ne? Snad. Možná jo, možná jsem to jenom... potřebuji zapnout vypadávání. Jo, to bude siláš. On to a už to jede. Už by se to mělo motat. 150-kový balík. Jo. No a toto prostě budu muset udělat ručo, to za mě žádný brigádník neudělá. Takže toto si jako pěkně udělám. Jo, jsem se lekl, tyjo, že... No, to bude další peňážky. Tak. Ale... mě zajímá... Tyjo, ta sekačka, dívá se, ona mu tady bude zavazet. Tak, vypni úkol. On jede totiž proto. Mu došla mrva, nekecej, no vidíš, to je přesně ono. Mu došla mrva, takže si jel pro mrvu. Spustit, zapnout a já si objedu tady toto pole. Poseču si ho a pak si to tady taky sklidím. Taky si to tady zbalikuju a chtěl jsem to dělat tady, aby jsme mohli sledovat toho hnojení, aby jsme mohli sledovat, jak on s tím tady dělá. Dobrý, jak já můžu sekat i přes ty keříky teda, jo. Jako fakt jako super sekačka. No, takže hele, my v této epizodě to tady pěkně zasijem. Já si to potom následně zválcuju, vyplečkuju, no a to bude ještě možná nějaký mezi epizoda, ale nejpozději za dvě epizody začnem zase sklízet. Jo, a doufám, že se to vydaří tak, jak ta poslední sklízeň, protože tam jsem měl hodně zakázek, kdy jsem opravdu dělal i zakázky tady pro sedláky v okolí a mohl jsem si to vozit k sobě do mlýna, což bylo samozřejmě super. Takže bezvadný. No a já tady jenom zkusím jako vyběhnout. Jo, hele, to je 100%. Toto prostě má udělaný. Tady, co to tady roste, no, kdyby to šlo, tak to... Jo, tady takový šaráfek, dobře. Jo, je to v pohodě. Jinak, jak jsem říkal, já vlastně ty peníze na stroje momentálně asi nepotřebuju, tak jediný, co by jsem chtěl ještě, tak by byl traktor. Traktor taky, ale OK, ale kombajn. A... ovšem, to, o čem přemýšlím teďka a co bych chtěl koupit, tak by byl fakt nějaký pozemek, tak abych mohl udělat jako větší pole, jo. Takže to je to, co by mě asi lákalo. A na to je teda potřeba hodně peněz, jo. Když koukneme do mapy, líbilo by se mně opravdu třeba koupit tu 32 a toto bych udělal pole, anebo tu 43, ale obě dvě, ale obě dvě jsou jako drahý. 560... No, 465, tak možná půjdu do té 43. Co je trojka, toto stojí 629. Taky by nebylo marný, ale mně by se líbilo toto a pak bych toto takhle protáhl a měl bych velikánský pole. Jo, to je tak jako teď tak nějak, co si tak jako myslím, co by se mně líbilo. Ale to si říkám teďka, kdo ví, co budu říkat v září. Jinak jako jak říkám, já stroje mám. Teďka co mám momentálně, tak to mě stačí, mám velkou sečku, mám dvakrát válcovačku, dvakrát kultivátory, ty kombajny mám dva, tam by se mě třeba líbilo prodat toho Case, teda toho New Hollanda a koupit ještě jednou ten stejný klas, to je ještě tak jako jeden stroj, o kterým uvažuji a samozřejmě mít ještě třeba jako jeden traktor, ale když půjdu do nákupu, tak tady se, tak Hele, a dívej se, mají tady toto za devo... No ale toto je dobrá cena, kamaráde. Co toto je? RSM 2375.
To se prodává za 180. Tady bych mohl. Nemůžu změnit. 375 kW. Tady ho nemůžu trošku vylepšit, že? No, tak toto by stálo za to samozřejmě. 2375, to je velký traktor. To je tady ten. 2375. Tak, no. OK, toto musím sledovat samozřejmě, ty akce, protože to by se mi líbilo. Za 100 000. Nemám teďka, kde se je na 100 000, to je úplně jasný. Půjčovat si na to nebudu, oni tam budou za chvíli zase jiný. Jo, toho bych se nebál. Těch traktorů tam bude furt dost. Když tam nebude tento, bude tam jiný. No a tady vidíme, že on se vrátil a hnojí dál. Takže toto, ten Courseplay v kombinaci s tím autodrivem, super věc teda. Pro nás singlaře. Jo, jinak já bych tady nemohl tak rychle to dělat a když oni mě pomáhají, ti brigoši, a vědí, co mají dělat, jo, třeba takhle, jo, dívej se, dodělám to, mám to celý hotový, vytáhnu, vypnu, složím, no a to, co teďka můžu udělat, tak mu dám tady to péčko a on zajede dom zaparkovat, kompletně, tady se otočí, tady mám dělanou točku, jo, to jsem tady taky dobře vymyslel, že nemusí nikde nějak objíždět, podle mě se tady musí otočit. A už ho ber to doprava, přesně, to jsem věděl. Já jsem si to tady udělal, no. Takhle tady mám prostě točku, jo, tady se napojí a pojede po té cestě zpátky, no a dojede nám až vyložený na parkoviště, on si umí zaparkovat, má tam svůj šochtlík, takže do toho se pěkně schová. Někdo nám dokončil práci. Jo, ty už jsi hotovej. No a teď vlastně toto máme hotový. Takže to, co s ním uděláme, to je jediné, co oni vlastně neumíjou, ti traktoříci. A já se podívám, kolik má ještě ho. Oni se nemíjou vrátit zpátky na svoje místo. Takže tebe pošleme směr kravín. Tak jeď. No a toto by se mohlo taky hnojit, takže to můžeme potom taky hnojit. Na co ty tady jako vyvádíš teďka? No tady to je pohnojí, on se tady asi někde vrací, má hotovou tu souvrať a začne jezdit nahoru dolů. Tento, no za chvíli už to taky bude mít. A tady se můžeme podívat, jak se tady se potkali dva, nekecej. Tak to jsou zvědavej, co teďka vznikne, protože to je takzvaná jiná situace a myslím si, že ten červený case bude tomu Kronovi Big M zavazet v tom parkování. Tutově. No, nebude, hele. Jo, dívej se, ten si tady pěkně zaparkuje. Jo. Ten si pěkně zaparkoval, ten počkal a teď si to hezky objede. Tak, hele, teďka už to skončíme, to je Tomáš dost, Tomáš Marný. Tak, a teď, jestli to já zvládnu zaparkovat. Ne. Tak, a teď? Tak, no, hele, nějak to mám. A co chceme, tak jsou samozřejmě válce. Protože to tam musím zválcovat. A můžeme to tam válcovat jenom jedním, no. Tam na to nebudu potřebovat dělat ani vlastně program, jakoby Courseplay, protože nikam nic nebudem nabírat. Pěkně si zacouvnem. Tak, pojď. No, v pohodičce. Úplně na pohodu se mě to dneska povedlo, takhle jsem si to představoval. Chleba tady mám, dělá se mě, to je taky na pohodičce. Jo, to potom mám taky vyřešený i takovým pěkným modem, který mám připravený, který bych chtěl koupit na to, aby se mě sami nakládali ty chleby. Takový pěkný, fakt parádní mod na to mám připravený. Tak, pojďme tady. A rozděláme válce. My samozřejmě vymažu tady tu trasu, teďka vidím, že on má nastavenou tu trasu, já mám samozřejmě na té trase nebo v tom Courseplay nastavený, že vidím pouze start a stop,
Teďka jsem si nastavil, že vidím všechny průjezdné body, což je ta trasa teda, ale toho setí, tady to vidím, 37 setí, 15 metrů jeden stroj. A když dám tady tuto ikonu, tak si vymažu tu trasu. Teďka nemá momentálně žádnou aktivní trasu. Tak, toto máme, hodíme domů válce. No a můžeme začít válcovat. No, pěkně se to povedlo a toto je teda moc povedený traktor, ten case. Tak pojď, jedem. No a říkám, my jsme pomaličku připraveni na to. Všechny pole mám už vlastně zasetý, takže teď to jenom doválcuju. Dozbírám, vytrhám plevel. Ještě toto asi potřebuju jednou pohnojit. Ne, toto už nepotřebuju hnojit. Jasný, že ne. Toto se udělá jenom, tady se udělá jenom to válcování. Až bude hotový to válcování, tak se vyplečkuje, to asi možná udělám příští měsíc a pole je připravený. No, tak, hele, přece jenom už mě to trošku jde, to se musím přiznat. Já jsem spokojený s tím, jak mě to teďka jde. Tady ten konec, ten rožeček toho pole, OK. No, hranatý pole fakt nepotřebuju. Tak, ještě tady trošku válčím s tou trávou. Tak, a teďka nahoru. No, výborný. Skvělý. Já se mrknu schválně, co se děje. A dívá se. A hnojíč má dohnojený, ještě mu tam chybělo. Můžeme se podívat klidně do mapy, kolik mu chybí. Tak, jo, a tady vidíme, co ještě má udělat. Můžeme se mrknout, kolik máme té mrvy, jen tak mimochodem. Protože to samozřejmě hodně ubilo. A ta je tady dole. Mrva, 285, no. Hele, to mě hodně ubilo, to mě hodně ubilo. Ale v pohodě, zase sbírám už tu močovku, takže to budu střídat močovka, mrva, protože 65 tisíc mám v té nádrži a 30 je v kravíně. A on si tady pěkně přijede, donakládá si to a zase může pokračovat, což je prostě fajn, tady ta pomoc od těch borců je prostě špičková. No a my si to tady můžeme klidně válcovat. Takže jo, my to máme připravený, no a napište, jak to máte vy, jak vám to jde, a jestli používáte Autodrive, Courseplay, jak jste spokojení. Uvidíme se příště. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn, no a já se budu těšit u další epizody z Farming Simulatoru tady na kanále Krobot. Zatím, čau.